Když na nádraží v krajském městě přijede v noci mezinárodní vlak, venku už na něj čeká městský autobus, aby všechny cestující pohodlně odvezl k jejich domovům. Tak by to logicky mělo fungovat, jenže nefungovalo. Když totiž vlak od Prahy dorazil sem na hlavní nádraží v Olomouci, autobusový spoj všem cestujícím odjel doslova před nosem o 3 minuty. Jsem ředitel tohle autobusu, mám svý pravidla a svý know-how. Jako rozhodně mě to pobavilo jako parádní absurdita. Že něco nebude v pořádku, zjistil Jan Žůrek ještě ve vlaku, když si hledal spoj, kterým se v noci z nádraží dostane domů. Stálo za to napsat si na Facebook jako status, označit pár zastupitelů, který na Facebooku mám v přátelích a vyzvat je k tomu, aby na to odpověděli nebo aby s tím něco dělali. Světe div se. Odpověď na sebe nenechala dlouho čekat. Jako jediný z oslovených zastupitelů se problému chopil architekt Tomáš Pejpek. Obrátil jsem se na vedoucí odboru dopravy. A ta tu žádost posunula příslušné úřednici a ta ji během týdne vlastně zpracovala a dostal jsem zprávu, že to je jako vyřízené. Jak se ukázalo, náprava nakonec byla snadná. Autobus od hlavního nádraží ale předtím cestujícím ujížděl celý rok. Nepomohly ani osobní stížnosti rozhořčených lidí, které dostal olomoucký dopravní podnik. Tato situace je poněkud složitější, protože při přípravě jízdních řádů my dostáváme pouze návrhy ostatních dopravců, na kterých my pracujeme. V okamžiku, kdy dojde ke změně jízdního řádu nějakého dopravce těsně před uveřejněním, my už bohužel nestíháme reagovat jak z časových, tak z legislativních důvodů. Navíc je tu i další problém. Noční dopravu po Olomouci zajišťuje jen jeden autobus a ten se musí pořádně otáčet, odvést a přivést lidi na noční vlakové spoje a dopravit pracující lid na noční a ranní směny. Vůbec jsem to nečekal, mě to jako hrozně hezky překvapilo a dalo mi to takovou jako naději, že někdy se tyhle ty absurdity změnit dají. Dnes tak cestující mají celých 10 minut na to, aby pohodlně z vlaku přestoupili na autobus. Co se ale změnit nedá, je případné zpoždění vlaku. Vlak měl 10 minut zpoždění, což je na té trati úplně normální a tím pádem samozřejmě mi ten noční autobus ujel, tak jsem šel pěšky. Nebo vám po příjezdu nezbývá nic jiného než... Bohužel na to my už nemůžeme úplně reagovat. Nedá se v jízdním řádu počítat s tím, že vlak bude mít jednou 5 minut, jednou 15 minut zpoždění. Kdo si tak nechce před spaním dát pár kilometrů dlouhou procházku, může k radosti místních taxikářů využít jejich služby.